pračka. Vezmeme si koš na prádlo, otevřeme dveře, tady se otevřou dveře. Tak, a dáme do pračky prádlo. To. A stačí. Stačí už. Už stačí. A zavřeme pračku. Tak musím opatrně. Ona jde zavřít špatně. No, nejde, zlobí to. Nejde zavřít. Už se zavřela. Pračku zapnem. Tady. A pustíme program. Zelený knoflík třeba. A pračka pere. Napouští vodu. Čekáme. Pere. Čekáme. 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 Pračka pere. Čekáme. A pračka už vypouští vodu. Čekáme. Pračka vypouští vodu. A už zase pere pračka. Pračka pere. Čekáme. Viktorka kouká na pračku. A už konec. Už konec pračky. Pračka doprala. A můžeme zmáčknout ještě tenhle knoflík. Pračka to pořádně vyždíme. Ještě pere. Tady se tam točí asi klíčka. A konec. Viktorko, to by se to líbí, to se tam točí klíčka. Ukaž, můžeš zapnout. A Viktor se tady točí, a ono se tady točí klíčka, Viktorce, no, my jsme dali klíčku dozadu. Tak to se ty Viktorce líbí. Pračka pere. Konec. Konec. Šup, zmáčkneme a vyndáme prádlo do koše. Jedno. Oranžovou a červenou. A hotovo. Tady máme ještě aviváž a prášek. Tak dáme ještě prádlo. Tak dáme ještě prádlo. Šup, dáme tam mašlu. Červenou, oranžovou. Ještě oranžovou. A spadla.